Takže čusláku dalšího videa. Jen jsem vám chtěla říct, že to video možná vyjde ve čtvrtek, protože nevím, jak budu stíhat. Takže jsem vám chtěla říct vlastně tohle a pokud jakoby chcete další video, tak dejte like, pokud ne, tak dejte dislike. Nevím. No, jen jsem vám chtěla říct, že teďka po tomhle videu, jakoby teď přetočím, se natočím video a budete mít intro, bude tam hrát tahle písnička, nebo jestli slyšíte. A vlastně bude tam tenhle obrázek, je to jedna hra, jmenuje se Star Stable, tak bude tam mít pod videokem. Pokud mě chcete přidat na Skypeu, taky to budete mít pod videokem a můj Facebook budete mít pod videem, jakoby osobní. Uvidím, možná si vytvořím jakoby transbu na Skype, nebo jako má třeba hodin. Ještě nevím, zatím vám dám pod video svůj osobní, tak na co s tím můžu potom vám tam můžu, ne, číslo vám tam nedám, takže budete tam mít Skype a vlastně Facebook. A ještě něco vám tam napíšu, já nevím co. Takže... takže čauky.